Discoland. Jonákův Discoland je díky skandálům, které ho od počátku provázejí, jedním z nejvyhlášenějších nočních erotických podniků v Praze. Já jsem obyčejný člověk. V současné době nemáme problémy jako ze strany pořádkové policie vůbec s provozem Discolandu. To já si myslím, no, že to je normální bordel. No. To je hloupá pomluva, jako slaboduchá prostě. Tak říkáme, hele, tomu hadovi je tady smutno, takže vám přivez krokodýla. Discoland. Zdar Zuvo. Dobrý den, Miroslave, dobrý den, posluchači. U telefonu, u mikrofonu, u aparátu i za kamerou je DJ Uva. Hele, ty jsi nějaký uhlazenej. Řekl jsi, že příště to bude klidnější, tak to dělám klidně. Jo, no, protože minule ten podcast to byl jako už, to byl hardcore. Jako, jo, to nebyl hardcore, byl takový začátek. Začátek. Discoland. Posloucháte podcast o tom, jak Discoland Sylvie zažil DJ Uva. Část pátá. Discoland. Tak, vlastně teď se mi nabízí otázka, nebo spíš taková, co by mě zajímalo. Vlastně celá republika, nebo lidi z té republiky se sjížděli k vám na tu diskotéku. Jo. Bylo to i tak, že třeba jste jeli někam s tím Ivanem, vy se někam podívat do Brna, do Ostravy, do Hradce, někam, že byste přišli jako... A nebo on se držel jenom toho svého podniku, jako ten, prostě ten Discoland a nikam jinam nechtěl. Bylo někdy něco takového, že jste někde prostě vpluli do nějakého podniku a oni by řekli, ty vole, je tady Jonák. Hele, bylo to hodněkrát, bylo to ne jakoby často, ale hodněkrát. Hodně bylo Německo, protože tam jsme se jezdili jakoby dívat, co je nový technologie, nový věci, co dělají Němci. To jo, tam, ale tam ho neznali. Tam ho neznali a co se týče Čech, tak určitě jsme byli v Brně, v Bobby Centrum, když se otvíralo Bobby Centrum. Já spíš mám na mysli takový to, ty vole, ve dveřích je Jona. No to jo, to, jo rozumíš, tak, počkej, tak, to bylo, tak to bylo všude. Protože to bylo, on byl známý, že jo, to byla známa postava, to musíš, zvlášť když hrál v tom... Nahota na prodej, tak tam se úplně proflákl jako ksichtem vším, že jo, tam jak si sedl a malem prostě rozmlátil tu sedačku. Hovoří režisér Vít Olmer v pořadu České televize Polosvět. My jsme s Pepikem Klímou připravovali film Nahota na prodej, ale neměli jsme mafiána toho hlavního. No a šli jsme na obhlídku do Discolandu a tam proti mě šel taková obluda, 180 kg v bílém obleku, černý košily, zlato, klíče tady, od všeho možného. Na to byl Jonák, že jo? A já jsem si v tu ránu říkal, Herko, teď on by to mohl hrát. Tak říká, pane Jonák, nechtěl byste hrát ve filmu? A on říkal, proč ne? A co bych měl jako dělat? A já jsem říkal, vy nedělejte nic. Jo, takže už musel být hodně známý a já si nedokážu představit prostě reakci těch lidí, kteří byli někde v Brně na diskotéce a najednou se tam objeví Jonák. Hele, tak to bylo, tohle to, co říkáš, tak to bylo na denním pořádku, ať to bylo kdekoliv, ať to bylo v kavárně, ať to bylo na pumpě, ať to bylo na automičce, ať to bylo na diskotéce, prostě všude. Doslova do písmene všude. A co se týče diskoték, tak... My jsme byli jenom asi se podívat, myslím tenkrát se otevřel Music Park po nás, tam jsme se byli podívat, pak jsme se byli podívat v Bobby Centrum, když se otevřela diskotéka La Grotta a Showhall a možná ještě nějaký dvě diskotéky, což si už dneska nepamatuju. V Radosti jsme se byli podívat. A chodil s ochrankou nebo sám? Ne, chodil sám. Sám. On měl ochranku za pasem. Mluví Ivan Jonák. To je vlastně největší pistole na světě, jaká existuje. Automatická na 7 ran, má asi 100 kg zpětnej ráz. Čím víc se mu klapal jeho podnik, tím méně se mu vedlo v manželství. Jeho žena, se kterou už ale nežil, byla 7. dubna 1994 v pravé poledne zastřelena před svým stánkem se zeleninou. Pár dnů na to se i Jonák stal během 24 hodin terčem dvou atentátů. Nejprve explodoval jeho automobil a pak byl Jonák střelen do obličeje. Oba útoky přežil. On, když jsem se objevil, tak vlastně okamžitě střílel, jak za to zatáhl, tak zřejmě mířil mi na spánek a střelil mi sem. Filip Turek ve Vox TV vypráví historku, kterou má přímo od Ivana Jonáka. Ale proletěla Ivanovi kulka skrz obě tváře, vzala mu jazyk a vystřelila spodní zuby. Jo. A ten frajer odešel na reverz nemocnice a šel mluvit s novinářem. jako byl měl paměť jak medvěd a byl silný jak medvěd. Houhám, co se děje, houhám pistoli, jo, a já houhám, a nikoho jsem neviděl, jo.
Bejval bych ji použil proti tomu pachateli, protože jsem jí měl takhle za pasem, že jo. No, i když jsem teda prostě cítil hroznou bolest, no, tak jsem jí vytáhl, ale nebylo prostě potom, že jo. Tak, Uvo, tak já řeknu jedno, Honza Zelinář. Ježišmajra, ty vole. Tak o tom se psalo normálně v novinách, že, tak jinak, úplně zpětně, chodil tam kluk, co dělal zeleninu, jmenoval se Honzik, strašně hodný kluk, strašně sympatiák. Taky, a Zelinář to byl jako profesně. On byl profesně zelinář. Takže tenkrát ty zelináři se měli jako extra dobře, že jo? Jasně. A on byl strašně hodnej, strašný sympatiák, byl asi hrozná prdel, ale tak, jak byl hodnej, tak uměl chlastat. Takže frajer se tam každý den zboural do bezvědomí, prostě do spánku. Mm-hmm. Každý den. No a my už nevěděli, co s ním, tak jsme si s ním začali dělat prdel. No a jednou u Discolandu stála Škodovka tisícovka, tenkrát stará, jako ponechaná od někoho. A ten Honza, on neměl papíry, počkej, on neměl jako řidičák. Jo. A jestli to uměl, nebo? Ne, neuměl jezdit, vůbec. Tomu jako auto nic neříkalo, jo. Jo, jo, jo. No a Ivan dostal nápad, že ho posadíme do té Škodovky za volant a tu Škodovku otlačíme na ty koleje. Mhm. Jakože bude sranda, jak ty tramvaje zastaví a budou na něj zvonit a on spí a jak ho to probudí a tohle. Takže jsme ho nechali odníst do té Škodovky, zabouchli jsme ho, zamkli jsme ho v té Škodovce, otlačil se na ty koleje a on bylo třeba 7 ráno. Všední den. Takže ti nemusím říct, že od Libně, co stojí dodnes Discoland, byla fronta až na Kobylský náměstí tramvají a dolů někam až na Sokolovskou, jakoby skoro až do centra, mm-hmm. tramvají. Tramvaje zvonily, trubily, teď nešlo projet, protože to zablokovalo i auta. A teď přijeli policajti, protože tenkrát nebyli mobily, že by si zvedl mobila, dobrý den, tady, vole, jo. Uvá, tady se něco stalo, přejte sem. Tenkrát byli lidi líní do té budky a čekali, jestli náhodou se to nerozjede. A policajta, aby spohledal jako. A teď nech auto zaparkovaný ve frontě a jdi někam do budky. Takže jako ty lidi trpělivě čekali a po té 20 minutovce, co troubili, je to přestalo bavit a čekali a čekali a čekali, až ty policajti přijeli třeba za hodinu. Nekecej. Takže normálně kolona, hrozná kolona, hrozný halo. Samozřejmě se tomu nějak dozvěděli novináři, kteří přijeli a fotili to. Já si myslím, že do dneška budou někde fotky, dokonce v Blesku, v nějakém archivu, jak tam stojí ty tramvaje a je tam ta tisícovka. A za volantem Honzik. A za volantem. Ne, on spal, že jo. On měl prdel u řidiče, ale spal jako jak spat. Jo, jo, no. A teď oni ho teda jakoby otevřeli tu Škodovku, otlačili ho. Teď on se probudil, on vůbec nevěděl, kde je. On nevěděl, co se děje. A oni mu říkají, pane řidič, jak jste tam dojel? On říká, já jsem nikam nejel. A teď začalo takový to vysvětlování a dohadování s těma policajtama, který to bylo snad 3 hodiny. Až my jsme teda šli za těma policajtama, Ivan zaplatil tenkrát pokutu a říká, my jsme ho tam otlačili. Jako, ale byla to sranda. Takže to byla jedna taková historka. A druhá historka, kterou mám, když na tohle to navážu, tak když Němci vraceli, ta nechávali v České republice auta, jako Warburky a Trabanty a tyhle ty věci, tak byla rozkopaná magistrála, která vede vlastně ze zhora z Letňan dolů, tak se dělal nový povrch, myslím. A bylo to svedený kolem Bulovky a kolem Discolandu. A tam to bylo taky rozkopaný, takže tam byly jenom dva proudy. Jeden tam a jeden zpátky. Byly rozkopaný koleje. Byla ta Liberecká, no. No to taky, ale i dole u toho Discolandu byly rozkopaný koleje. A tak nějak sedíme a vidíme, jak kolem toho Discolandu furt projíždějí ty auta a tohleto. A tenkrát Ivan dostal takový skvělý nápad, že bychom mohli někde vzít ty cedule silniční, dopravní. Víš, jakože odbočka, objížka, zákaz vjezdu, přikázaný směr jízdy. Takže my jsme vlastně uzavřeli... Že by se tu dopravu svedli někam. My jsme uzavřeli od Discolandu dál. A tu dopravu jsme svedli do těch, jak to mám říct, jakoby do té Libně, kde jsou takový zahrádkářský kolonie. Tak do těch zahrádkářských kolonií jsme svedli tu dopravu. A ono to bylo všechno super, ono to byla hrozná prdel, jo. Pro vás asi jo, hele. Pro nás jo, když tam jezdili ty Trabanty, Warburgy. A teď my jsme se dojeli natáčet s tou kamerou. Protože vlastně na konci Libně to končí
že oni museli z takového prudkého krpálu dolů, to je taková polní cesta, jakoby, štěrková, od zahrádkářské kolony. A dole jsme přijeli a tam se to ale lidi... Ale je to jako průjezdný, nebo? No je to průjezdný pro osobák, to je to, o čem budu mluvit, jo. A teď my stojíme dole a říkáme, jako to je dobrý, a teď tam ty místní domorodci vylejzali a koukali, co se děje, že tam jako jezdí vůbec auta, jakože... A přišel tam takový starší pán a říká, já tady bydlím 60 let. 60 let. Za 60 let tady neprojelo jediný auto z toho kopce. Protože je to krpál. A co se tady děje dneska? To snad uzavřeli dálnici. Mm-hmm. Tak my jako mrtví smíchy z toho. Nicméně za chvilku nic nejelo. A my jsme si říkali, aha, a je po srandě. Asi už na to někdo přišel. Tak jsme se jeli podívat nazpátek, co se stalo, jestli tam nejsou policajti a tohle. No jo, to se stalo úplně toho jiného. Ten frajer s tím autobusem tam najel do té zahrádkářské kolonie, vole. A teď nemohl ani dopředu a nemohl ani dozadu. Takže v tu chvíli se to začalo řešit, protože začala být kolona, fronta, troubení. A to bylo v noci všechno, to bylo třeba ve 2 ráno tohle to se dělo, jo. Jo. Takže to byla jedna taková historka, která jakoby mě utkvěla v paměti a strašně rád na ní vzpomínám, že se směju tomu, jako, jak ty lidi tam běhali a co se tam dělo a prostě jakoby takový venkovní show tomu říkám. No a to mi nahráváš, protože venkovní show určitě byl i vrtulník. Vím, že tam byl. Víš to. Vím, že tam byl. A jsou na to svědci, víš to. No tak věřím tomu. Jednou dne... Proč tam byl a to tak to nepam. Ale jednou večer hraju a přišel Ivan a říká mi, mohlo být třeba 2:30, a říká mi, pojď pojedem do Karlových Varů. A říká, Ivane, tady chlastá mejdán a pojedu do Karlových Varů, co tam budu dělat. Nevím, ale pojď se tam podívat. A říkám, a to ještě nebyla dálnice, upozorňuji. Takže vlastně ty už si jakoby ze Zlíčína jel po okreskách do Karlových Varů. A já říkám, Ivane, já někam nejedu 3 hodiny tam v taxíku, 3 hodiny zpátky, teďka co a trápení. A říkám, hele, víš co, já s tebou pojedu do těch Karlových Varů. A on říká, že jsi takhle si změnil názor. A já mu říkám, že já s tebou nepojedu autem, já s tebou poletím. Jestli na to máš teda, abys to zařídil. Tím jsem ho nakopnul, druhý den přijdu hrát, bylo... A vlastně se o nic nejednalo, jenom prostě vejlet. Vejlet do Varu. Hec, prostě. Vejlet do Varu a hec na Ivana. Druhý den přijdu hrát, mohlo být 3:30, hrál jsem druhou. On řekl DJovi, ať hraje dál za mě. Já byl vevnitř, já jsem nevěděl, co se děje. On mi říká, pojď ven. Já říkám, nejdu, jsem tady, mejdan, teď jsem cel panáky a tohle a holky. On říká, ne, pojď se mnou ven na chvilku. Říkám, tak jo, Ivane, dobře, jsi šéf, tak jdu. A vylezu ven a tenkrát tam ty sloupy, to říkám každému, protože dneska tam jsou troje. A vím, že tam není místo, dneska tam není dneska místo. Dneska tam není místo, tenkrát tam ještě místo bylo. Tak venku stál normálně ten vrtulník, jak má nahoře ty dva motory, jako ten vojenský. Ten vojenský. Takový ten, já nevím, co to je za vrtulník, označení, to bych kecal. Jo, je to ruskej nějaký. Ruskej, prostě. Ano, a vejde se do něj víc lidí. Jo, jo. A on, říkal si, že poletíš, tak letíme. Říkám, no to si děláš prdel, no tak nastupuj. Teď jsme si sedli do toho vrtulníku a sedíme tam sami dva. A já nekoukám a on, tak zavíráme a můžeme. Říkám, ne, nikam nelejte ještě. Tak ten pilot nevěděl, co se děje. Jako, co se, tenkrát se otočil a říká, pánové, domluvte se mi. A já říkám Ivanovi, a poletíme jako my dva? A ono? A říkám, a proč nevezmeme holky? Prej, no jo. Takže se zavolal vyhazovač doběh dolů, vzal 4 holky jako stripterky a ty letěli s náma do Karlových Varů. Dolů jako do ne, do Karlových Varů. Ne, ale pro ty holky. Jo, do striptýzovýho baru. To byly holky z ty Veroniky. A letíme a já říkám Ivanovi, co tam budeme dělat? A on, no tak se tam podíváme a zase poletíme zpátky. A říkám, když už, tak se tam vykoupem, ne? A on, kde se tam chceš koupat v 5 ráno? A já říkám, no, zkusíme vřídlo. Jenomže to já, tele mladý, jsem nevěděl, že to vřídlo je vařicí. Jo. A ono dneska asi už se zamyká, ale tenkrát se nezamykalo to vřídlo. Tam byl přístup i večer normálně. Nevím, jsme přiletěli, mohlo být, já nevím, 6 hodin. To jste přiletěli kam do těch jsme přiletěli ke Karlovým Varům, tam jsme si zavolali taxíka a ten taxík nás odvez k vřídlu. Mm-hmm.
přiletěli jsme někam na kopec, jakoby když jedeš od Prahy, tak si jížíš takovým tím esíčkem do Karlových Varů, tak někde nahoře. Dneska je tam nějaký golf. Golf tam a tenkrát tam nebyl golfový resort a bylo tam jenom pole, něco takového. Tak tam někde jsme přistávali. A tam pro nás jel taxik. Protože Ivan si zařídil taxika už z Discolandu. Jo? Jo. Kde jsme letěli a on měl sebou hlavně ten telefon. Takový ten... Jo, tu krabici velkou, co stálo minuta 70 korun. Jo, to 3 kilový. No a přiletěli jsme, jedeme dolů a já říkám tomu taxikářu, jestli může zastavit, že bych si potřeboval koupit nějaký věci a on, že jo, tak já jsem si koupil 10 šamponů a koupil jsem asi 15 flašek octu. Octu? Octu, no, tam byl takový non-stop, tam byl už tenkrát a koupil jsem ocet. A teď na mě všichni koukali, co děláš, jako jestli to koukám i já, no. Jestli si nejseš blázen, říkám, no uvidíme, jedem do řídla. A jdeme do vřídla, vřídlo bylo otevřený, no a úvodně nenapadlo nic jiného, než do toho vřídla nalejt ty šampony. Co se stane? Začne to bublat, pěnit, krásný. A teď já vlez, no mám oblečený, ožralý jsem vlez tenkrát do toho vřídla. Ty vole, já měl během vteřiny spálený chlupy na noze, tak je to vařicí. Já měl úplně, já říkám, tak to není možná, vlez jsem ven, že jo. Teď jako hrozná prdel pro všechny, jako že jsme se smáli za bubliny a tohle. No jo, jenomže v tu chvíli přišli, ještě neexistovala městská policie. Tenkrát to byla služba Pinkerton. To byla jakoby první jako městská ochrana nějaká. Jo. A přišli dva tyhle ty Pinkertoni. A začali nadávat a tohleto a že policie. A já říkám, jasný, není problém, dovolíte koho chcete. No a oni, že to je pokuta. Já říkám, jasný, kolik je to pokuta. Oni 5 000 korun. Tenkrát 5 000 korun bylo... Tři platy. Docela dost, no. Tři platy měsíční. Docela dost, no. Tak já, idiot tenkrát, mladý, blbej, ožralý, jsem vyndal takhle peníze z kapsy a říkám tomu jednomu, tady je 5, za to, že jsem tam byl. A on v pořádku začal vyndávat blok nějaký a já říkám tomu druhému, a tady je 5, a on ne, to je jenom 5 000 ta pokuta. A říkám, no ne, vy mi nerozumíte. A tady je 5 000 za to, že tam jdu ještě jednou se vykoupat. A tady byli úplně nešťastní ze mě. A nicméně šli do auta a volali jakoby policii. Jenomže než ta policie přijela, tak chytrý Úva otevřel ty octy a nalil tam ty octy. Co se stane? Pěna zmizí ve vteřině. Jo. Chápeš? No, rozumím. Takže vlastně přijeli tenkrát jakoby policajti a začali řešit, jako co se děje. A tam už takový ty zbytky pěn někde poplavávali a někdo... A rozpustilo se to. Takže to je... To ale je, smrad tam musel být, ty vole. Strašný, ty vole. Strašný vidro, ty vole. Smrad, hrozný to bylo. Oce do teplý vody, vole. No, počkej, jako... já mokrej spálený chlupy, mě třeba rok nerostly chlupy na noze, kamaráde. No a sedlo se do vrtulníku a jeli jsme domů. Tak to už bylo na hraně polívky, no. To už bylo. Jo. Tak fajn, super, díky. Tak jo. Tak zas příště. No tak jo. Tak já se s váma loučím. Pápa, čus bambus. Uhlazeně si začínal, uhlazeně končíš. Čau.